zajímá se z velikosti Jihočeského kraje, pardon, Středočeského kraje, a pak z toho, že relativně v těch českých krajích, kromě těch severočeských a západočeských, teda kromě Kronovarského a Ústeckého, tak se dostali k nás 5%, ale ten Liberecký a Středočeský výrazně přesahují procesní hranici a úspěch to pro ně určitě je. Já si myslím, že by chvíli, kdy ta koalice s KDU ČSL se rozpadala, tak oni nemohli si myslet, že uspějí, takže úspěch určitě ano. Nesouhlasím, Petr Hartmann, že pro Starosty a nezávislé je těch 5 a něco procenta úspěchem za dané situace? Tak já si myslím, alespoň z mého pohledu, je to pro mě největší překvapení voleb. Třeba drtivý úspěch hnutí ANO nebo relativně velký úspěch Tomia Okamury, protože oni skutečně šli ve velmi složité situaci v době, kdy se rozpadla koalice s KDU, na které pracovali, kterou připravovali, tak do těch voleb bylo velmi málo času. Už jenom svým způsobem zázrak, že se podařilo sestavit takto rychle kandidátky, že dali dohromady nějakou kampaň a že skutečně se do té sněmovny dostali. Když se sečtou ty zisky Starou a 9.